Čau, tady Chvátoš z ProHokejisti.cz. Hodně lidí se nás na prodejně ptá nebo na e-shopu, jaký je rozdíl mezi betony. Od jak živa máme v podstatě klasický flexibilní betony, které jsou nápadný vlastně tady těma buštíkama. A druhým typem jsou rovný deskový betony. Jo, v podstatě v čem je jejich zásadní rozdíl je to, že flexibetony právě s těma buštíkama jsou, neřekl bych, že jsou měkký, ale jsou takový rychleji přizpůsobitelnější. Je to spíš pro brankáře, kteří jako hodně a agresivně bruslí, dost se pohybují, až to připadá, jak kdyby tam trochu skákali. Jo, je to daný hodně taky tady tou spodní částí, tady se to ohýbá nejvíc, jo, je to nejvíc flexibilní. Plus se k tomu připojí právě tady ty bušty. Na druhou stranu rovný deskový betony jsou ve spodní části hodně tvrdý. Chvilinku to trvá, než si na to zvyknete, než ty betony povolí. Využívají je spíš brankáři, kteří jsou takový klidnější v tom brankovišti a hodně hrajou jak kdyby na zemi. Jo? Hodně fakt jako chytají dole, jsou hodně v rozkleku. Samozřejmě příště na dalším videu budu se na vás těšit, si ukážeme jednotlivý typy těch betonů, jak si správně uvázat betony, jak byste měli správně vybrat výšku těch betonů, co se týče i vázání bruslí, to si všechno ukážeme u dalšího videa příště, kde budeme rozebírat modelové řady betonů. Takže vám děkuji za pozornost a sledujte dál náš kanál ProHokejisti.cz.